Ahoj, ahoj, ahoj. Jmenuji se Jan Rudzinský a miluji lítání. Dneska si budeme povídat o palivu. Palivo je ekvivalentem energie. Jak víte, já rád porovnávám životní a letecký principy. Myslím si, že ve všech činnostech je to nakonec vlastně stejné. Když se bavíme o bojových uměních, tak jsem zjistil, že základem je umění. Když jsem se učil akrobacii, tak první, co mi můj instruktor řekl, uvolni se. Ve všem se potřebujeme uvolnit a vlastně přijímat věci tak, jak jsou a taky vědět, kdo jsem a kde jsem. No a vědět, jak jsem na tom třeba s energií, protože někdy jsem nabitej, někdy mám chuť pracovat, někdy ne, někdy hold, ta energie je potřeba nějakým odpočinkem nebo nějakou vhodnou relaxační činností či nečinností ji získat zpátky. A je dobré vědět, kolik já té energie pro svůj projekt životní či obchodní mám. Ta energie, to jsou vlastně v obchodě peníze. A taky energie mého týmu. Je dobré se nad tím vším zamyslet, jak vlastně jsme na tom. Ne jenom předpokládat, že to nějak dopadne. Protože když vám dojde energie, respektive benzín ve vzduchu, tak máte dost málo času to řešit a musíte honem vybrat nějakou plochu pro nouzové přistání. Občas nějaký krizové situace v životě a v podnikání nastanou. A nastanou i tehdy, kdy já jsem vědomý a připravím si všechno to, co bych si připravit měl. A já vůbec nejsem příznivec nějakých extrémních plánování a nějakého detailního připravování. Já mluvím o tom vědět, jak jsem na tom a respektovat to, nejenom doufat. Takže pokud se chci někam dostat, potřebuji vědět, kolik mám paliva v mé nádrži, případně jestli po cestě je možný dotankovat a jestli mám peníze na to dotankování. Takže palivo je něco, bez čeho já nedoletím. A není dobrý podceňovat, kolik mám paliva v nádrži. V letectví se vždycky, kromě toho, že se podíváme na budíky, na ukazatele paliva, se taky do té nádrže fyzicky podíváme, odšpuntujeme ji a podíváme se dovnitř, protože i ten přístroj se může porouchat. No a stejně tak je dobrý vědět, jak jsem na tom já se svojí životní či finanční energií. A těším se na vás s příštím videem. Život je létání a létání je život.